Ahoj, opět se vám hlásí Dr. Z s dalším dílem z hry Stellaris. Můžeme se podívat, co tady všechno máme. Hlavně co zkoumáme. Zkoumáme štíty deflektorový, zkoumáme rozšíření hranic a engineering facility, což je v podstatě jako vědecká laboratoř, která přidává jedna k physics, jedna ke community a jedna a dvě k engineering. Takže vlastně vy máte na výběr tři celkem tyhle typy budov, které jsou úplně stejný, akorát ta dvojka je vždycky u něčeho jiného. Tady je u engineering, tady bude u community a tady bude u physics. Postupně je vyzkoumáme, vyvineme a oni se právě hodí na planetách. Když se podíváme třeba na naší domovskou planetu Kyrill, tak my tady máme co třeba tady, že jo, tady tyhle dvě políčka. A pak tady, tak zde máme Community Physics a Engineering. No tak buď tam můžeme postavit něco jiného a tím tuhle tu surovinu v podstatě jako zabít, anebo tam právě postavíme nějakou tu biolaboratoř, která, nebo respektive nějakou tu laboratoř, která využije tohle políčko ku prospěchu naší slavné říše. No, jak tak koukám, tak už se nám tady chýlí ke konci poslední políčko, což jsem trošku zaspal. Takže budeme muset postavit, začal čistit, skvěle, takže tady se čistí políčko, zrovna z dvě energie, protože energie nám dochází, nebo respektive jsme v mínusu, ale jsme v mínusu, protože máme tu loď těch kolonistů, která ubírá vlastně 8 energy kreditů, nebo kolik to je, a tím pádem jsme v mínusu. No, my si tady ještě vyčistíme takhle do fronty tohle políčko, abychom měli volno. Trošku to odpauzujeme, uvidíme, co se děje. Jasně, tady prozkoumáváme tenhle sektor, tady nebo tuhle soustavu. Tady jsme poslali construction ship sem a postavíme zde mining station, čímž jsme víceméně úplně vyčerpali naše minerály. Nám se tady doskoumal systém, jo, to byl tenhle ten, tak to je v pohodě. Tohle je obrovský systém. Jestli tady nebude žádná surovina jako tady, což proč tady není žádná surovina, to je neskutečný. Tak by to mohlo být fajn, protože jakmile doskoumáme těch plus 20% k hranicím, což bude teda ještě trvat nějakou dobu, Ježíš Maria, to bude trvat ještě hodně dlouho. Bude ještě trvat pár let, musím zvednout community. No, society, já tomu říkám community, ono to je society. No ale tady bychom to mohli zvednout. Počkej, jsou tady čtyři? Ne, to je po dvou, dva. Tady je obyvatelná planeta vlastně jedna. Ono nejlepší, my máme totiž obyvatelnou planetu tady, což je takový, jako že bychom tady tohle zabrali, takže bychom měli jednu, dvě a tři soustavy v součástí Dominia. Myslím, že by to tak zabralo. Myslím si, že jo. Tuhle nejsem si, asi jo, asi i tuhle. Víš, si nejsem úplně jistý, ale asi by to zabralo. Otázka, jak by si to spojil s tím naším tady Dominiem. To je těžko říct, protože vlastně kromě těch planet jako takových druhou možností, jak rozšiřovat své hranice, je pomocí toho Frontier Outpostu, který teda stojí jednak minerály, myslím, že stovku, a jednak stojí ale Influence. Takže to bude takové náročnější. No, Pustíme to. Dělají všichni něco. Kyrillianská flotila dorazila na do Coltras Nord. Pošleme ji nad naši domovskou planetu. Já nevím, jestli se dá nějak upgradeovat. Jednak poradil mi, teď už ale úplně nevím kdo, si nepamatuju. Autocomplete chip, tím vlastně si naházíte jednotlivý moduly, ty nejlepší, tak aby jakobyste získali nejlepší design. Asi jako to bude nejlepší, i když on jako vynechává dost často třeba armor a preferuje štíty. I když je možný, že třeba ten armor, že ty štíty jsou lepší než ten armor. No tady naše flotila Darlonova, mimochodem byla ještě další poptávka po admirálovi, admirál Tron, ale stejně jako v případě s ostatními, bohužel prostě admirál je zatím jeden a zatím jich víc nepotřebujeme. Jo, zatím Darlon se přihlásil jako první hnedka, je mu 54, tak on asi brzo zemře. Možná v nějaké bitvě nebo v něčem.
Ale zatím teda bohužel jako nepotřebujeme žádné další admirály. Hele, už jsme se rozšířili. To paráda. Takže ono se to rozšířilo samo. Takže už je to součástí našeho domínia. Vidíte to, jak to zčervenalo. Je to teda úplně na hranici. Tady tohle je docela nebezpečný. Tuhle tu planetu, která teda se ještě kolonizuje, za chvilku bude, co se vám postavilo. Jasně, to jsme odblokovali, takže tady bude za chvilku populace a já ji myslím, že přesunu sem, aby okamžitě nám dávala plus 2. Pak jak se teda přesune. To, jak vám roste populace, záleží na tom, kolik máte jídla. Že? Čím víc máte jídla přebytečného, tím víc vám poroste populace, teda aspoň myslím, že to tak je. Zarym 3, co to je? Zarym 3 je neskutečně bohatý na minerály. Minerály, které jsou na neštěstí pro nás k ničemu, cože? Počkejte, anomálie? Ne, to není anomálie. Ale ten vědecký důstojník Novodur věří, že mnoho z těchto elementů v povrchu nebo v kůře Zarymu 3 můžou být transformovány na potenciálně více užitečné formy pomocí pozitronového bombardování. Novodure, ty chceš bombardovat pozitronově bombardovat Zarym 3. Tučkej, to bude muset rozhodnout rada, Kirlianská rada, schválit tohle bombardování, to jen tak, jako tady nemůžeme jezdit po soustavách a bombardovat si, co se nám zachce. Loď Zedius Lorot Falder zažádala Kirlianské dominium, aby vyčlenila 100 energy kreditů na tento projekt, 100 energy credit, máme 330, na to by bylo docela dobrý. Tohle s tím odmítneme, tímhle to přijmeme, čímž přijdeme o 100 kreditů a zahájíme speciální projekt pozitronové bombardování. Situation log updated, počkej, tohle se to zapauzujeme, protože bude víc věcí najednou. Pozitronové bombardování. The construction ship, to jsme úplně někde jinde. Kde to je? Tady v Zarymu. To je ono. Tady je Novodur. Researchní to. Bude za chvilku 60 dní, potřebuje to 2 lety. Co z toho dostaneme? To uvidíme. Snad něco zajímavého. Tak, už se nám blíží ke konci kolonizace. Kolonizace Dexalonů. V poslední měsíc jenom. A budou tam připraveni. Koukám, že Jarak soustava je bohatá na minerály. Tak to je skvělé. Zase to trošku pustíme. Já bych postavil ještě jednu klidně konstrukční loď, ale problém je, že vlastně konstrukční loď by neměla co konstruovat, protože na to nemáme minerály. Dobře, kde máme teda construction ship? Tady. V Romziru, že jo? V Romziru. Já bych potřeboval teda teďka spíš postavit to community, aby se co nejrychleji... I když vlastně border nepotřebuji teďka, protože teď se mi rozšíří trošku border. Možná spolkneme i Birzum, což by bylo super. Tady je to fakt nebezpečný, protože oni si se můžou naštrádovat pak, jestli nám vyhlásí válku, vzhledem k tomu, že oni nás nemají příliš v lásce. Vůbec nás nemají v lásce, jsme jejich rivalové. To je docela špatný. A jsou superior, což znamená, že jsou prostě na tom líp jak my. Zvlášť asi co se týče populace a planet, no. Dost jako. Jsou na tom líp jak my. A oni jsou totiž xenofobové, což nám moc nepřidává teda. Oni jsou míru milovní, což by nám teda mohlo trošku hrát do karet, protože by nechtěli moc asi jít do války. Mají minus 10 army damage. Mají minus 10 vlastně štěstí. Nebo štěstí, to je jakoby
že jejich populace je méně šťastná ve válečném období. A když mají rivalry, což máme my teďka, jako když mají nějakého rivala, tak získávají minus 25% influence, což je tohle. Ale pak jsou spirituality, což jim vlastně kompenzuje to happiness z toho válečního, takže to je jenom minus 5%, což není zase tak hrozný. Dobře, každopádně, Dexalon jsme založili. Ta planeta je docela slušná. Mimochodem, minule jsem tady říkal blbosti. Já pokud jsem na to nezapomněl, tak jsem to opravil přímo ve videu, respektive jsem tam dal YouTube poznámku, ale pro ty, kteří mají poznámky vypnutý, respektive, oni jste určitě stejně, byste něco napsali do komentářů, ale každopádně, když zakládáte novou kolonii a dáváte tu, ten ship shelter, tak tam nezůstanou tam ty suroviny, které tam byly, ale změní se to na 3 jídla. Takže to moje... Ta moje myšlenka, že je to lepší to dát na to, kde jsou dvě takhle suroviny, byla mylná. Nevím, proč jsem si to tak myslel. A asi nejlepší to dát na prázdný políčko, že? Kde nic není. Protože tím zachováte suroviny jinde a přidáte surovinu tam, kde by nebyla jinak. A asi bude lepší to dávat takhle třeba jakoby doprostřed, respektive tam, kde máte kolem ještě ty políčka, protože tam, co jsem si pak všiml, je ten adjacency effect. Že jo, protože tady máme ten Planetary Administration, to je ta základní budova a kolem toho jde ten adjacency effect. Takže pokud dodáte sem, tak budete mít jenom takhle dvě políčka. A ten adjacency effect přidává mineral, food a energy credits plus 1. Jo, takže cokoliv je vedle toho, pokud to teda nejsou tyhle sty. Tam asi tyhle sty Society, Physics a Engineering Research to nepřidává. Dobře, budeme tady něco stavět? Nebudeme, protože nemáme populaci. Tady roste populace a je výborný, že nám roste přímo na jídle. My bychom ji tam stejně pak přestěhovali, protože je důležitý, abychom měli dostatek jídla, aby tam rychle rostla populace. Při nejhorším můžeme když tak přesunout nějakou populaci odsud. No, tady to bude blbý, protože tady máme jenom jedno jídlo. Hele, to je špatný. Hele, nevadí, postavíme farmu hydroponickou tady se bude hodit, to nám přidá jídlo a bude trošku rychleji růst populace. Tak, tohle to odklidíme, aby tam případně mohla vyrůst populace a teď už opět zase nemáme žádné peníze, to je bomba. Potřebujeme získat peníze, minerály, potřebujeme získat nějaký minerály. Tohle se upgradeovat nejde. Můžeme jít prozkoumávat, když tak zatím s tou flotilou, zkusíme sem, ale můžeme skočit, to je super. Tady jsme postavili na minerály, výborně. Problém je, že tady už teďka nic stavit nemůžeme, nemáme peníze. To stojí 90. Sakra, já jsem teďka hrál hru, kde mě to stálo 67, to možná byl nějaký efekt ničeho. Těžko říct z čeho. Tady se staví... Co se tady staví? Tady se nic nestaví, tady je ta... stanice. To musíme zničit, sakra, musíme se tam vrátit pak. Tak, Novodur už skončil. Výborně. Posádka lodi Zedius Lorot Falder je potěšena zprávou, že experiment byl úspěšný a významné množství hustých minerálních žil na Zarymu 3 byly přeměněny na použitelné suroviny. Což znamená co? Co to znamená? 9 minerálů! What the fuck? Tak to je masakr. Construction ship. Přesuň se sem a až budeš mít prachy, tak to tam postavíš, ale. Tak tohle je sektor, který musíme ubránit za každou cenu. Ještě jsem úplně nepobral, vlastně máte obyvatelnou planetu, jako tady, Zarym 2. Máte na něm efekt Society Research. Když tam postavím stanici, je jasný, že mi to bude dávat 2 Society Research. Když tam postavím kolonii, to Society Research zmizí. Zmizí to jako, že jsem to zničil a už mi to nebude dávat to Society Research, nebo to zmizí jako, že se to jako zakomponovalo do toho, do té planety nějak, ale přidává mi to. Já mám takový pocit, že mi to nepřidává, že to prostě zmizí a nazdar s bohem šáteček.
No ale teda tohle byl Novodur. Novodur se zapsal do dějin Kirlianského Dominia, protože objevil jednu z nejbohatších, no v podstatě nejbohatší planetu, kterou jsme kdy zatím objevili. Nejbohatší zdroj minerálů. Takže to musíme z naší tady lodí hnedka prozkoumat. Tady, no to nám kompenzuje, trošku kompenzuje ty naše bídný tady vyhlídky kolem dokola, protože tady nic není, tady jsou jenom dva minerály, to je fakt bída. Takže tady jenom dva physics research. Takže tohle je skvělý a myslím, že Zarym budeme muset nějakým způsobem asi osídlit, ale myslím si, že ze začátku je to asi zbytečný, ze začátku je lepší si jakoby roztáhnout co nejvíc ty hranice, ty říše a pak to nějak třeba dobudovávat uvnitř a zpevňovat ty pozice uvnitř, ale říkám si, že do budoucna jakoby ze začátku je lepší to co nejvíc roztáhnout, protože přece jenom těch nepřátel je tady dost a koukejte, jak on se roztahuje takhle vedle. On tady musel postavit ten Frontier Outpost, protože když má tři planety takhle, tak to se nemohlo jen tak rozšířit sem. A v podstatě my můžeme dělat to, že si postavíme Frontier Outpost, tím to jakože zabereme do té doby, než tam postavíme tu planetu. A pak, až tam postavíme tu planetu, tak vlastně ten Frontier Outpost zbouráme, protože už tam bude planeta, která bude vytvářet ty hranice. Problém je, že Frontier Outpost vlastně my máme tři influence měsíčně. To nám dává základ našeho impéria a takhle. Dá se to lehce něčím regulovat, případně jako plus jedna a takhle, tam je nějaký research, tam je nějaký tech na to, ale na to se nedá spolíhat, takže v podstatě maximálně můžeme postavit tři, abychom byli tak nějak jako nula od nuly pojde, jo? Abychom nešli do mínusu. Ovšem je dobrý mít furt nějaký influence, aby přibýval, protože se tím dělá spousta dalších věcí. Takže asi spíš dvě ty Frontier Outpost můžeme postavit. Tady nám se objevil Zetaminis, našli jsme zase nějaký vetřelce, co je jako zajímavý, ale co to je? To je nějaká staní? Jo, to je tohle. To je nějaká loď. To bude spíš nějaký science ship od nějaký nový rasy. No jenže já nechci. Počkej, já zkoumám ty borders. Aha. Tam je jedno, já to teďka moc nepotřebuju ani úplně. Dobře, tak to vyzkoumáme. Zetaminis. Protože ono to zabere Society Research, to znamená tenhle ostrus se teďka bude věnovat Zetaminis a nebude se věnovat Galactic Ambitions. Je trošku blbé, ale dobře. Tak, tady jsme to prozkoumali, nebo respektive takový předběžný průzkum. Pojedeme sem. Já jenom jako doufám, že tady nikdo nebude, jo. To by bylo docela blbé. Tady naštěstí nikdo není, takže můžeme prozkoumávat tam, jenže tady vlastně nejsou žádný planety, který bychom mohli nějakým způsobem zabírat. Tady jenom jedna tahle, Tatanga. Tatanga tady je a to je všechno. No. Takže bychom museli nějak to tady. Tyhle soustavy jsou docela nebezpečný, protože on mě může snadno sebrat, když nějak tady udělá outpost. Tak mi to zabere tohle. To vlastně uřízne. Čím jakoby jsou ty hranice dál od té vaší planety, tím jsou slabší, nebo je snadno ten člověk přetlačí, když tady postaví nějaký kolonii, nebo Frontier Outpost, nebo něco takového. Tady jsme zase na něco narazili. To je nový, že jo? To není tamto, to je jiný plavidlo zase. Počkej, a co je tady? Odaka. Počkejte, jako my jsme v něčí říši asi. My jsme se dostali do něčí říše, to je skvělý. No počkej, tady jsou planety. Kolonie. No tak to je bomba, my máme tady hned další sousedy, tak to jsme pěkně vha... Do shitu. To je blbé, to vám teda povím.
Ty kráso. No, máme unikátní možnost tady prozkoumat. Má 150 jedničkovou flotilu. Tady má spaceport. Tak tohle je domovská planeta určitě. Zatím nevíme teda... Je to tu Arctic. Jaký armády tady má něco málo. No, to jo, ten je bohatý, koukněte na to. Jedna stanice. Druhá stanice, třetí stanice, čtvrtá stanice, pátá stanice ve svém domovském systému. To je hnus. No. Na Birzunu musíme postavit asi Frontier. Co? Jako nechat si ujít šest minerálů. To by bylo docela blbé, ne? No, každopádně se stáhneme, protože jestli vyskoumáme tu Zeta Menis a budeme tam v tom jejich systému, tak se jim to asi moc nebude líbit. No, tak koukám, že jsme tady sevření dost, teda mezi dvěma říšema. To je docela blbé, to je hodně blbé. Počkej, proč ty nic neděláš? Ty nemáš co, no ty máš co dělat, tady, prozkoumej tenhle systém. A construction ship nic nedělá, protože tam dorazila a až teď máme peníze. Battle stations, more ships belonging... A více další lodě patřící Grey Disciples byly objeveny v Huntur systému a blíží se v útočné formaci. No do háje. Ty už jsi na Zarymu 3 vlastně. Postav tady stanici. Tak, kde jsou? Jo, tady jsou. My jsme na ně narazili víceméně náhodou. Darlone, ty jsi objevil další pozůstatky Grey Disciples. Jinak další blbost, kterou jsem říkal minule a kterou jsem taky doufám opravil pomocí poznámky v YouTube videu a pokud ne, jakože asi ne, tak to opravíme teďka je, že jsem říkal, že ty vědecké lodě a konstrukční lodě, když vlezou do systému, je tam nějaká rozba, tak zase vylezou a že to je naprd, že by bylo fajn, kdybych je tam mohl nechat a třeba to prozkoumat a jakoby trošku riskovat, že by mě měli nechat, že ta hra by mě měla nechat jakoby možnost o tu loď přijít, nebo aspoň riskovat trošku a přelítnout do dalšího systému pomocí, že jo, toho skoku do toho systému, kde je ta hrozba. Tak tady máme šikovné tlačítko Fleet Stance a to znamená, že můžeme nastavit pasivní, agresivní a evasive postavení flotily. Pasivní je, že pokud na nás někdo zautočí, budeme opětovat palbu, agresivní je, že budeme útočit na všechno, co se hne, respektive co bude nepřátelský a evasive je právě to, na co jsou nastavený construction a science lodě a to, že pokud zachytějí hrozbu v tom systému, tak hnedka skáčou pryč. Takže to je jenom tak upřesnění, protože jsem na to pak přišel jenom chvilku po tom, co jsem to video dotočil. Počkej, co se děje zase. Zrození vesmírného pirátství. Ajajajajaj, to je tolik věcí najednou se děje, to není dobrý. Jakoby, no, on je to námořní rozvědka, že jo, ale tady není žádný moře, no, tak vesmírná rozvědka nahlásila několik útoků na civilní zásobovací lodě v našem vlastně vesmíru během několika posledních měsíců. Ti útočníci se zdají být dezertéry a dalšími odpadlíky z Kyrillu, no, to je skvělý, tady jako Grey Disciples jsou odpadlíci z Kyrillu, vesmírní piráti jsou odpadlíci z Kyrillu, jako, co to je na tom Kyrillu, co se tam děje, kdo to tam spravuje, Eduardo, jak to spravuješ ten Kyrill, samý uprchlíci, dezertéři, odpadlíci, to je hrozný, tihle zločinci dali dohromady takovou, jakože, splácanou vesmírnou flotilu z těžce modifikovaných civilních myslím, že jako transportérů nebo něco takového.
A nyní se nazývají Skull klanem, takže jako lebkovým klanem, klanem lebek. Ačkoliv velmi jako primitivní, nebo jako by jednoduché, jejich lodě jsou jasným ohrožením, které nemůže být ignorováno. Takže poplach a budeme muset vyslat flotilu. Problém je, že flotila je teďka zaneprázdněna Grey Disciples, kde máme piráty. Ukazuje se to tady na té mapě, nebo se to tady neukazuje na té mapě? Se to tady asi neukazuje. Budeme sledovat bitvu admirála Darlona. To by měl v klidu zvládnout. Prásko. Oni mají rakety! Darlone, nepřijdi o moc lodí, protože nemáme teďka příliš mnoho peněz, abychom je zase opravili. Nebo respektive nakoupili nový. Takže se snaž přijít o co nejméně lodí. Zatím dobrý. Zatím ani jedna a už žádná nebude. Výborně. Slavné to vítězství admirála Darlona. Porazili jsme jednotky nebo síly kultistů, se kterými jsme se zatím setkali, ale tato střetnutí vyvolala řadu zneklidňujících otázek. Krylianské dominium. Cože? Krylianské dominium používalo, nebo prostě jako vyslalo daleko více lodí, než mohlo postavit v tajnosti na Kirillu. A nevím, co je Pitit. Nějakou velkou loď neznámého designu proti nám. Odkud se tyto lodě berou? Je zde více válečných lodích, jako ta, kterou jsme právě zničili. Měli bychom prozkoumat ty trosky pro další odpovědi. No počkej, tak to nedává smysl, tak buď tomu nerozumím, anebo to nedává smysl, protože mi to přijde jako, že se baví o nás, ale oni se baví o těch kultistech, že jo, že stavějí více a více lodí, než mohli. Tady podle mě to nedává smysl. Jasně, porazili jsme kultisty, jasně. A tady, Kirillianské dominium, ale to jsme my, ale oni se baví o kultistech. Tady má být jakože Grey Disciples používá daleko více lodí, než mohli ve skutečnosti postavit v tajnosti na Kirillu. Jo, to mají chybu. Tak, máme nový situation log, což bude znamená, že budeme muset poslat science ship, aby to prozkoumala ty trosky. Je to časově omezený, ale na to máme ještě čas, si myslím. Po letmém prozkoumání trosek, které zanechala záhadná válečná loď kultistů, kterou jsme zničili, naši věci věří. Že rozluštili, nebo že možná přišli na ten zdroj těch lodí, které Grey Disciples používají proti nám. Fragmenty ze záznamů zmiňují nějakou opuštěnou mimokirlianskou loděnici, kterou objevili kultisté, kteří uprchli z Koltra snad. Používali tuto automatizovanou loděnici, aby doplnili své počty. A nyní dokonce produkují nové lodě z těch mimokrylianských plánů, které našli v paměťových modulech té stanice. Tohle nemůžeme nadále tolerovat a nemůžeme to nechat jen tak pokračovat, takže máme
novej situation log asi. Respektive musíme tady dokončit tohle, na to potřebujeme survey, tady tohle to se dělá, tohle to se zkoumá, tady musíme pak zničit nějaké ty drony, jo, počkej, nemusíme, no, no, jako musíme, ale to je tady. Kde to je? To je na Hajdumu? A Hajdumu, takže musíme do Hajdumu. Tak. Dobře, máme nějakou volnou science ship? Ty zkoumáš? Ty zkoumáš. 11 minerálů, tak to je bohatý systém. To trošku nahrazuje i tenhle systém, ale musíme ho nějak... Koukněte na to, jak se rozšiřuje. To je... Construction ship konstruuje, to je docela špatný tohle. Ale tady nic není v tom systému. Ne, to jsme neprozkoumali vlastně. No do háje. To bude blbý tohle. Ale Kirlianská flotila, ty si musíš vyléčit. To je hodně špatný. Ta situace se mi nelíbí. A více se jí bude muset věnovat v příštím díle, protože už se nachýlil čas. Takže já vám moc děkuji za pozornost. Díky, že jste sledovali tohle video ze Stellaris. A my budeme pokračovat někdy příště. Tak čau.